Matěj, zápas v Olomouci, jak bys se zhodnotil nejdřív ze svého pohledu? Důležitý vítězství, hodně důležitý vítězství, to každopádně. OK, ty jsi dal vlastně vítězný gól, tak je jasný, že se na tohle budu ptát. Znamená, jak bys popsal tu situaci? Ježíš, no, byli jsme zatlačeni těch prvních 10 minut, taky to nějak odkop, dostal se to ke mně. Já jsem si to zpracoval dopředu, viděl jsem na léně Rézu, tak jsem mu to dal a viděl jsem prostě sprintem do vápna. A za mě super našel a díky za to jsem dal gól. To zakončení bylo mazácký, to znamená, je to něco, co máš v noze, nebo jak vlastně dojde k takovýhle situaci, že prostě si toho golmana obhodíš, vyplyne tohle situace? Jo, to určitě vyplyne, protože to je i přihrávku od Rézy, protože byla akorát, golman to nemohl prostě a já jsem viděl, že se za toho předmohl, jsem si to kolem píchnul. Je vidět, že v kabině z toho je dobrá nálada, takže co říkali kluci, když to ještě můžeš shrnout pro fanoušky, co říkali kluci na tvoji branku a vítěznou branku? Jo, tak smáli jsem, já jsem toho gol nedal, takže jsem rád, že to tam padlo vůbec. V posledních zápasech jsi hrozně trpěl na různý jaký menší zranění, raritní zranění, ale přesto tě to trápilo. To znamená, co tě trápí z posledního zápasu? Co se stalo při tom zápasu s Baníkem Ostravou? Tak já jsem měl zlomený malíček a nějak se mi jako přetrhla šlacha, šla s tou kostí, takže to nemám šlachu. Takže jsem to hrál odvázaný a vlastně ke konci půly jsem spadnul, jsem uklouhl, jsem měl to šlápnul. No. Takže to bylo hodně bolestivý, ale co teda v kabině udělal doktor, aby si mohl hrát dál? No, odvázali jsme to, přivázali, dal jsem si dva prášky a šel jsem hrát. Výborně. Čeká nás teď duel ze Slaví, to znamená, co očekáváš ty od tohle zápasu? Moje to těžký, samozřejmě to Slávě, takže moje to těžký, tak jako zkusíme všechno. Doufám, jako, že budou nějaký body.